Ve vašem světě je jen jeden Spider-Man. Jenže ono je těch světů víc. Vypadají jako ten váš, ale jsou jiné. Jmenuji se Miles Morales. Čau, kluku. Jsi jako já? Jak to? Vím, že to není jednoduchý. Co se ti stalo? Udělám z tebe Spider-Mana. Letos uvidíte. Jak mám asi zachránit celý svět? Nemysli na to, že zachraňuješ celý svět. Mysli na to, že zachraňuješ jednotlivce. Ale Milesi, seš trochu jiný. A proto jsi Spider-Man. Máš tolik elánu, to je úžasný. Můžeš být čímkoliv a budeš v tom skvělej. Mám tě rád, Milesi. Já vím, tati. Koukej říct, mám tě rád, táto. To jako vážně? Jsi to slyšel. Víš, kde jsme? Táto, mám tě rád. Táto, mám tě rád. No, to je lepší. Spider-Man. Paralelní světy. A teď se zhoupni, jak jsem tě to učil. A kdy jsi mě to učil? Nikdy, for. Putužuje to stary. Čau, kluci. Jsem Gwen Stacyová. Za mnou. Kolik těch Spider-lidí vlastně je? Uvidíte letos v kinech.